posledních letech se Jižní Izrael potýkal s mnoha bezpečnostními riziky, která vyvrcholila 7. října nejničivějším útokem v moderní izraelské historii. Před pár lety jsem navštívila s několika přáteli Aškelonskou oblast v Jižním Izraeli, kde jsme byli seznámeni s aktuální situací. A tak, když jsme se dozvěděli o civilním týmu první záchrany, naše první otázka byla: máte veškeré vybavení pro zásah v případě krize? A dozvěděli jsme se, že kvůli mnoha konkurenčním prioritám a naléhavým potřebám nejsou tyto požadavky vždy ihned naplněny. A když jsme slyšeli o této situaci a jejich potřebách, rozhodli jsme se jim pomoci s obstaráním výstroje a komunikačních zařízení, která potřebují. ICEI toto může dělat díky štědrosti našich švýcarských a kanadských přátel. Když vyšlo najevo, kterak jsou tato zařízení užitečná, brzy přišly žádosti i od dalších oblastí. Nedávno jsem mluvila s Amnonem, vedoucím pohotovostního týmu rychlé pomoci v Hod Aškelonské oblasti, který mluvil o tom, jak zásadní tato zařízení byla právě 7. října. Nejdříve můžete nám říci, kde se právě nacházíme? Jsme na zvláštním místě v Bat Hadaru. Jsme v centru nouzového dispečinku, v centru regionálního výboru. Pracujeme zde každý den, ale také v případně mimořádné události. Toto místo bylo postaveno měsíc předtím, než došlo k útoku. Neočekávali jsme, že se to stane tak rychle, ale bylo to ve vzduchu. Jsem bezpečnostní pracovník regionálního výboru, jsem civilista, zaměstnanec obce. Nejsem policie ani armáda, ale stejně většinou volají mě. Tak mi volali lidé, kteří byli uvězněni ve svých domech a bojovali s teroristy. Potřeboval jsem se k nim dostat a pomoci jim, takže jsme s těmi teroristy bojovali místo policie nebo armády. Bydlím v Netiv HaSara a teroristy jsme viděli jako první. Viděl jsem je v 6:30 ráno, jak se ke mně blíží. Viděl jsem padáky a věděl jsem, že jsou to teroristé. Když se přibližovali, začal raketový útok a já věděl, že to je kombinovaný útok. A i uvnitř regionálního výboru se už ozývala střelba. Tak jsem běžel ke svému komunikačnímu zařízení, jednomu z mnoha, které nám ICEI věnovalo. A protože jsme měli tato komunikační zařízení, byl jsem ve spojení s ostatními pracovníky ochranky. Měli jsme čas se na útok připravit, zachránili jsme nejméně 3000 lidských životů. Teroristé se nemohli dostat do osad, protože obyvatelé kibuců měli 5-6 minut na to se připravit. Takže je důležité nejprve získat aktuální informace a zajistit, aby všichni byli v pořádku. Když jsme spolu mluvili, řekli jste, že potřebujete pomoc. Ano. Jedna z věcí, o které jste mluvil, že ji potřebujete a která může pomoci, jsou 4kolky na hašení požáru. Ano. Požáry jsou vždycky na otevřených plochách. Takže i když přijedou hasiči, nemohou se k nim dostat. Jen rychlá vozidla, 4kolky s vodou se tam mohou dostat. Pak si můžeme navzájem pomáhat. Jsem ráda, že jsme mohli pomoci alespoň z části 4kolek, které potřebujete. A po celém světě je spousta přátel, kteří nám mohou pomoci dodat další. Doufám. Především vám moc děkuji za všechno, co děláte. Přivedli jste sem spoustu lidí. Byli jsme napadeni zvířaty, ty věci, které dělali lidem. Kdyby bojovali proti armádě, tak by to bylo v pořádku, všechno v pořádku. Ale tentokrát ublížili dětem, civilistům, starým lidem, těhotným ženám. Je to velmi podobné věcem, které se děly i na jiných místech v minulosti, například během holokaustu. Nechci ani pomyslet na to, co se stane na dalších místech ve světě s těmito lidmi. A jsou všude. Doufám, že svět je připraven. Doufám, že Evropa je připravena na toto barbarství. Protože to je to, co to je.
našim dárcům. Děkujeme za vaši štědrou pomoc. Opravdu jste pomohli zachránit životy tady v Izraeli. Rádi bychom i nadále podporovali místní izraelské komunity na jihu země, zvláště jejich pohotovostní bezpečnostní tým, který opravdu hrdinsky reagoval na události 7. října. A rádi bychom jim poskytli nezbytné vybavení, což je požární a lékařské vybavení a další komunikační zařízení. Zveme vás, abyste se i vy připojili k pomoci Izraeli v této kritické době.